Tak jo lidi, vítám vás u mého druhého let's play, trošku se mi popily ty čísilka. No, tentokrát vás vítám u hry Mirage War, nebo Mirage War, ani sám nevím, ale máme tady opět, je to opět něco podobného jako Army of Ages, ale zase na jiný způsoby a já ani nevím, jak to hraju, tak to se trošku stáhnu možná, tak. A hraju to na Kizy, nevím, jestli je to správný, nevím, co já vím prostě. Dáme si asi normál a vlastně jde tady o to, že vlastně tady máte spoustu vojáků. A vlastně každý kolo, abych to, já trošku vypnu takovou tu muziku, teda aby mě to trošku štve. Ono vlastně, každý kolo dostanu nějaký typ určitý peníze a za to vlastně nekoupím tím, že prostě nakliknu na ikonku určitého vojáka, tak tím vlastně udělám toho vojáka co nejvíckrát, co můžu. Takže vlastně, jak to říct, prostě každý kolo dostanu nějaký prostě ty peníze, tady je income, to vlastně, kolik income, to je tady ta truhlička, ta vlastně pardon, jsem vouknul do trošku menku. Vlastně ten income zajišťuje to, že, jak to říct, prostě tady máte timer a každý kolo trvá 30 sekund. A vlastně pokaždé, když to kolo doběhne, tak se vám přičte tolik peněz, kolik máte tady v tom incomeu. Tady to nad tím to je zlato, za to si rekrutujete tady ty vojáky a tady to pod tím je vlastně lidi. Pokud máte maximálně 60 lidí a vlastně pokud to úplně vyprchá, tak vlastně klidně můžete mít třeba 1000, ale prostě už neuděláte ani vojáka. Což je, bych řekl, dobrý omezení, protože hlavně na konci. No, tak já doufám, že to nějak zvládnu určitě. Doufám teda, jakože opět doufám jenom. Já moc dobře vím, že já to nezvládnu. A vlastně tady, když takhle na ně najedu, tak tady mám prostě u nich různý, jak to říct, jakoby statistiky, no. Základní jsou, je to vlastně o to nejzákladnější až po to nejsilnější, no. Tak co já zase do toho budu kecat, do tady to vysvětlování. Odkaz na tuhle hru budete mít v popisku, to nezapomeňte. No, ještě jsem zapomněl říct, že doufám, že se vám ten let's play bude líbit, když tak, co byste chtěli změnit, napište do komentářů, já se určitě z toho poučím, jsem vděčný za vaše komentáře a teď asi ke hře, takže takhle za začátku vlastně si teď, jak si můžete všimnout, vyděláváme oba dva celkem málo, celkem. To se zvýší vám za to, že je limit, že je totální limit na, já teď nevím, mám za to, že 8000, nebo tak nějak, ale. A vlastně za každou jednotku, kterou nám to vycvičí, dostaneme určitý income. Ten income, vlastně, jak říkám, prostě to už jsem vám vysvětloval, ale hra prostě skončí tak, že tady ty krystaly, ty se umí taky bránit, ale hra, jak říkám, skončí tak, že vlastně vy ty krystaly zničíte, no. Asi dneska dáme, zase jak nám to vyjde, možná dáme jedno kolo, možná dáme 2 kola, ještě uvidíme, co asi říct k tomu ještě, že je to další indie hra, normálně ji najdete všude na internetu. Upřímně mě celkem tady ta hra baví, je u ní muzika jako třeba u těch Army of Ages, no tak nějak se to jmenovalo, mám za to. Ale potom tady mám, potom ještě bych asi natáčel, dejme tomu, co já bych mohl natáčet. Já teď ani nebudu, protože začaly teď prázdně, začal jsem to na začátku prázdně, ale jakože já jsem ještě takový ten kid, znáte toho, tak teď hodně nebudu, takže občas videa budu točit, budu prostě videa točit, jak to bude možný, takže vlastně jenom pokud budu doma, pokud nebudu někde. Ale doufám, že mi vyjde na tom co nejvíc času, já si zkusím takhle nahrát, prostě zkusím, zase už mi to úplně vypadají ty slova. No, každopádně, tady ta hra, já fakt nevím, co říkat, jako,
Lidi, já nevím, jestli jsem úplně postižený, nebo jestli mám opravdu tak malou slovní zásobu, že nevím ani, co mám říkat na tu kameru, pane bože. Ale já fakt možná jsem úplně postižený s tím, no nic, nebudeme se mluvit o nějakých psychických problémech, no, doufám. Já jenom v tom doufám, že to ne. No a vlastně, jaký je Waltru? No, jo, je tady taková dobrá vychcanost, že vlastně když si hodíte takhle toho High Lorda a vlastně nebudete mít dostatečný inkant, tak to on se vám neudělá, on si ten nepřítel vlastně nahází nějaký ty jednotky a vy potom můžete určit to, co si dáte. Samozřejmě to funguje jenom ze začátku, protože potom už na to budete mít ten inkant a už to bude mnohem těžší, ale tady ty Immortálové nám moc problém nedělá a já bych si koupil, co bych si koupil? Já bych si asi, velmi účinné jsou ty zombíci, protože vlastně ty mají 16 versus Armored a 16 versus Light. A přece jenom nejsou ani tak nějak jako super zranitelní, takže, no takhle. Uděláme si vampíry, protože ty poskytují optimální krytí, tak. A teď vlastně tady máme, jo takhle. Chtěl jsem říct, proč vampíry za ně, je to jednoduchá strategie, protože vlastně zombíci jsou vlastně armored, jakoby obrnění, a vampíři mají hodně velký damage proti těm obrněným, který většinou jsou proti těm obrněcím. Co já to kecám za píčoviny? Zajímá to vůbec někoho? No, každopádně asi si teď udělám tady ty jezdce, protože, a můj si taky vampíry. Už bychom nemohli. U jezdců je výhoda, že jsou fakt extrémně rychlí a dokážou prostě zasáhnout všude, no. Co já bych tady zase vymýšlel, takže já si asi dám teď, abych si zvýšil trošku ten income, protože vidíte, on ho má o 100, to cpu, takže já si asi zvýším teď tadyto. Ne, dám si kavalerii. A jo, už jsme u krystalu, což je velmi dobrý, protože vlastně pokud jim to teď hodně rychle zničíme, ale nebo jestli taky kavalerii, pokud se nám to povede jim zničit, co nejvíc jim to prostě nebo pokud se nám to dokonce povede jim to úplně zlikvidovat, tak to bude opravdu fajn, opravdu to bude fajn, protože můžete si všimnout 15 sekund, jede nám tady kavalerie a tady jsme vybili, tady jim zbyl jeden. A ten možná ani nepřežije, no, tak přežil dobře, ale tohle bychom ještě prakticky mohli dát. Ještě bychom tohle mohli dát, než oni tam doběhnou, dělejte. A to ještě musíme dát. Nedělám to žádný drama, vím, že to možná ani nedám. Ale budíš, tak nám je vykillil, nevadí, už jsme jim aspoň trošku je vyhitovali. A sakra, ten income je hrozný, on už to má o 200, což je trošku jako brutální, takže tohleto kolo si udělám swordmany, nebo veterány. Proč tu veterány, aby jsme si nahrabali nějaké, nebo víte co, my dáme ty newbie. Přece jenom, oni nám teď dokážou takový za skupinky. Oni by nám to mohli celkem lehko zničit. Ano, ale teď si vzal Immortal, takže já předsvaknu na veterány. A vlastně Immortal mají extreme damage versus Armored a versus Lightu mají mnohem menší. Takže rozhodně vyplatí to. My hlavně potřebujeme zničit tu armádu tady zombíků. A potom, to takový štrůdl tady je, úplně štrůdl tady je. Takže teď bych asi bral, že na ně vezmu Immortály též a za ně pošlu obrovskou armádu novajsů. To je právě dobrý na té hře to, že prostě můžete takhle nakopírovat, že je můžete takhle kopírovat. Teda kopírovat, míchat. To já už to asi kecám, lidi zachraňte mě. No, takže ty blbý Immortal nám to tam celý zlikvidovali, já aspoň doufám, že to bude nějak vhod. Hraju to na normál. A řekl bych, že to Meragain War, on je u toho celkem takový problémek menší. A to takovej, že, no, jak to říct, a to, že většinou prostě vyhrávám úplně v pohodě, ale prostě už to nedokončím. To jsem asi neměl dělat. Okay. Ale ve většině už to ani nedokončím, takže... já mám naprosto otřesnej ten income, on má už teď zase o 220 dokonce. No. Nevadí kluci a holky. Ne, já se s tím určitě nějak poradím, aspoň teda doufám v tom, že se s tím poradím, protože přišla nám tady tahle naše armádka a teď bych na ně natlačil, no i když děkuji. A za ně bych si natlačil, ty krás, tak na ně budu potřebovat hodně vampirů, velice moc vampirů a za ně pošlem jednoho veterána. Koukněte na to šurka, který za nima běží. Jej, běž, kámo, to dáš, ty vyhraš nám celou válku.
Ale bylo by to celkem zábavný, kdyby prostě oni už neměli nic a jedině tady ten veterán by to celý dobil, tak to by se na ně, to by upřímně se mi na ně, to by se na tady tu pohled, to by se můj pohled na tady tu hru hodně změnil, ale vím, že tohle se ani snad nemůže stát, což je hodně dobrý. No, každopádně koukám, že oni nám celkem zavaří tady ti Iron Knightové, což jsou třetí předtím. No, tak jestli jo, tak to máme velký problém. Já tady pošlu ty Immortaly na ně, protože opravdu Immortalové, Immortalové, jak jsem říkal, mají extreme damage, ale zase Iron Knightové, ty mají výhodu top. Ty si proslavili kvůli tomu, že opravdu jsou Iron, protože koukněte na jejich armor, mají dokonce trojkový armor a to je dokonce větší než u těch Dreadlordů. No, každopádně, já tady asi vyberu nějakou tu, co jsem to vybral, ne, rychle, ne, tady to, já nevím už, tak to jsem celou trošku posral. No no. Ale máme tady u sebe spoustu těch Immortálů a za nima celkem krytí, ale problém je, že oni nedávají damage vůbec skoro těm lightům, no. Oni ale taky mi moc nemůžou dávat damage, takže mě tady přijeli již kavalerie. Teď si taky vezmu kavalerie, opět, again, já bitches. Už máme skoro stejný income, což je super. A já jenom doufám, že teď se úplně prorazíme ty linie. A dostaneme se, jo, výborně, vzali si tady to. Mageové, ty mají zase strašně silný proti lightům, ale zase nemají moc damage proti armoru. Takže ty bychom mohli celkem dobře zlikvidovat. Když ještě tady za nimi jede zástup tady těch, no. Nepřijde vám, že trošku nějak rychle mluvím? Mě trošku, tak to jsem nechtěl, to jsem trošku opravdu nechtěl. No. Vůbec to nevadí, já doufám, že zase volume bude úplně v pohodě na té hře, ale my to možná teď dáme. My to dáme to lidi, dáme to, myslíte, že to dáme? Já bych byl velmi vděčný, kdybychom to dali, jenže ty naši babralové to určitě nedají, já už to zase vidím, pane bože. No tyve, to se zase vybít teda otřesně, to teda zase nám nakopali prdel, ale počkat. Nebo že by ne lidi? Výborně, dali jsme to. No nic, tohle by bylo asi pro takové krátké videjko všechno. Když tak mi napište, jestli chcete ještě zkoušet ty jiné obtížnosti. Já doufám jenom, že se vám tady to back home, že se vám celkově tohleto video líbilo. Potom multiplayer, to jsem nechtěl, to jsem vůbec nechtěl. Tak. Multiplayer hra pravděpodobně nebudu, ale co k tomu říct? Dobře lidi, takže doufám, že se vám celkově video líbilo. Samozřejmě, pokud se vám video líbilo, zanechte like, pokud se vám hodně video líbilo, nechte subscribe, omlouvám se za takovéhle moje koktání a za to jenže pochopte, nízká slovní zásoba a možná nějaký to postižení mentální, já nevím, tyhle. Opravdu nevím. No nic, já už, abych tady přestal teda kecat, toto asi teda bude pro dnešní video všechno, takže určitě uvidíme se u dalšího videa a bye bye.